Ultimate Frisbee je kolektivní bezkontaktní sport létající diskem. To dynamická hra, ve které je potřeba obratnost, rychlost, ale i taktické myšlení. Ultimate proti sobě stojí dva týmy. Cílem útočícího týmu je dopravit disk přihrávkami do koncové zóny a tam jej chytit. Vždy, když se útočícímu týmu nepodaří dokončit přihrávku, začíná útočit soupeř. Ztráta disku nastává tehdy, pokud disk hodím do země, zachytí jej soupeř, případně ho hodím do auta. Ultimate je jediný sport, který se i na vrcholové úrovni hraje bez rozhodčí. Sporné situace řeší sami hráči. Vše funguje na bázi fair play v rámci Spirit of the Game. Jde především o to, aby hra byla čestná a pro zábavu. Pokaždé, když dojde k nějakému přestupku, hráči se snaží situaci vyřešit tak, aby hra pokračovala, jako by nenastal. Do středoškolské ligy je možnost se připojit kdykoliv během roku. Stačí se přihlásit k jednomu z místních kvalifikačních turnajů.